Takže, koukneme na minigamy. Tady mám jeden, dva... Last Stand, jo. Co to je? Takže tady to vypadá, že byl chtěl Magneta. Ale jako fakt hodně magnetů. Druhá varianta je se vyprdu na magnet a prostě to dát nějakým totálním damagem. Not allowed in this level. Aha. Mám 5000 sanu. Aha, neboli mám omezený množství na stavbu. Rozumím. Tohle, tohle, tohle. Tohle. Tohle nevím. Byla tam voda nebo ne? Jo, to je delfín, byla tam voda. Sakra. Tohle, tohle. Oh shit, oh shit, oh shit. Uvidíme, nemožný to fail. Tak. Can you survive for 5 flags? Aha. Takže já nejdřív musím zjistit, jak to vlastně funguje, že jo? Takže asi budu potřebovat tyhle ty ořechy, tak já. No. Herdek. Musím doufat, že tady to bude nějaký jednoduchý. Dost použitelně. Ale taky na nás zatím nechodí žádný žebříkář. Tady ty kyblíkáři jsou problém. Tyjo, Siege of Dragonspear, asi jsem ho hrál jenom chvilku v angličtině. Ale nějak, úplně nevím proč, ale nějak mi to nesedlo. Nevím proč, už to nepamatuju. To bylo dávno už. Nevím, jestli tam něco nefungovalo, nebo... Já nevím, byl tam nějaký zádrhel, proč mi to nevyhovalo. Jo, to je problém. Nebo všechny moje uši tlačítka nefungovalo. Tak to je první nebo druhý? To byl teprv první? Dobře. 200 padel. No, kdybych to byl věděl, že dostanu další. Bych to udělal takhle. Je dobrý, že to takový automatický. Testujete s kamarády češtinu. Co to znamená? Že jste to přeložili? A nebo...
nebo co? Dává smysl Siege of Dragonspear, asi... Já tuším, co tam byl za problém. Nebyl tam problém, že jste si tam musel dělat úplně novou postavu? Zatímco já jsem měl zájem pokračovat v tom, co jsem, kam jsem se dostal v Baldur's Gate 2. Vidíš se, něco takové to mohlo být, ne? Vypadá v tu češtiny, jsem už překládal, tak se to tam musí říct. A ten už musel začát tím hezky, je to pak se vypraší. To má dvojku, to měl lepší zážitek. Nevím, jako asi to rozhodně je jako velmi nízká priorita pro mě. Mnohem důležitější pro mě je dohrát tu dvojku už konečně na streamu. A to bych fakt chtěl před tím, potom bych se dal zase tu kolem už jiné vrátě. To jo, tady to vypadá nic moc. No. No, tady je přesně problém to, že tady není ten oheň. Kdybych to byl věděl, že dostanu za fázi sluníčka, tak bych tady nestavil tyhle ty věci. A tohle to bych nepřišel. No to je fakt blbý. To jsem taky neměl dělat. Normálně pokračujete s původní naší partou ze základu. Takže je to Baldur's Gate 1, Siege of Dragonspear, Baldur's Gate 2. To je teda další věc, že? Když já už jsem teďko, já nevím co, v jedné třetině Baldur's Gate 2, počítá to i za tadiskem, tak asi nemá smysl se vracet k nějaký částečně rozehrané partě Baldur's Gate 1, abych se hrál Siege of Dragonspear. Já si spíš nemyslím, že bych někdy se k tomu Siege of Dragonspear vrátil. Vidíme to mezi Jitko a Jitko, pokud se dostal do Irelika, nebo to nespojuje. Zatím to neplánuju hrát, ale možná, že co já vím. Já věřím, že se to celkem pěkně navrhnout, jo. To jsou výbušníci, co? Boj. Tady je totální problém ten ořech jeden. Kdyby tady bylo tohleto, tak by pravděpodobně ten jeden ořech ještě pořážel. To by dva dveřnice. A tak teďko se dostanu peníze na obnovu ořecha. To je snad mohlo fungovat. No, takže nejvíc pochroumaný vypadá tenhle a tenhle. Musel by si jít konečný save z jedničky, jak říkáš, mě by se hrce chtěl. Právě no, to je problém. A jako mě Baldur's Gate jednička připadá dost špatná. Já nechápu, jak na základě Baldur's Gate jedničky mohl někdo usoudit, že to je strašně super hra. Je hrozně prázdná. Baldur's Gate 2 je super, ale Baldur's Gate jednička je nic moc. Tím, jak, kolik je tam strašně moc prázdnoty. Jako když jsem to hrál, tak zase jediná dobrá věc z Baldur's Gate jedničky mi připadala Durlagova věž. Což je právě přidaný Enhanced Edition, když to normálně nebylo. A ve dvojce tohle je hromada, co ještě chce hrát, tyjo, tady nahoře je frugo.
Nejhorší bude, pokud teď dám čtvrtý flag a ten pátý nedám, protože to fail. Já to fakt vypadá, protože ten vršet. Že to bude šílená ztráta času. Že mi trvalo 20 minut a nakonec to fail. To právě nemám rád na některých věcech, jak to si vzal. Nevadí failnu věci rychle. No to je ten žebřík nic, no. Zmizí ten žebřík na nějaký chvíli, nebo ne? No, to tam to budu muset nahradit. Já bych si chtěl spoutnout do toho tady. Stíhneme hrát dřív, než vyjde trojka. Trojka pojde nemá s Baldur's Gate nic společného, to bude něco jako XCOM. Tak, situace tady. Tohle to vypadá celkově dost dobře. Tady jeden bych řekl, že bude trošku problém. Abych řekl, tohle to bych měl opevnit. A jinak bych řekl, že v pohodě. Bum. Takže poslední kolo se to jde. Jakože budou tam stejný jména. Nebo podobný jména. Stejný jména. Budou tam stejný postavy. Ale ta hra je stylově jiná. Ale samozřejmě, že lidi, kterým ten styl vyhovuje, tak nebo třeba nehráli Baldur's Gate 1, 2, tak ty z toho asi budou mít radost, pokud to bude dobrá hra. Já mnohem radši hraju Xenonauty. Mimochodem, myslím, že Xenonauty 2 mají teď už nějak. Myslím, už je open beta, anebo bude, teď to někdy zanedlouho. Jo, to není nic moc. Takže dveří je strašně moc. Tady ten spodek je problém. Je takhle, ale já tady můžu zahrát, já tady můžu zahrát svou tohle. No, není to bude nás. Ty bláho, tak. A žebřík, a jsme v pytli. Tady tahle ta lajna se fejme, jo. Hele, to je taky nic moc. To je fakt už jenom tohleto. Šance tady je, šance tady je. Spodek to dá. Vršek nevypadá moc pozitivně. Ale jo, to dá taky. Ty bláho, teda to bylo u prsa. Kdybych měl informaci, že se mi to bude přidávat, tak bych vůbec neplejtval za tyhle ty věci, že jo? A měl bych tady od začátku tohle a měl bych, co já vím, o dva ořechy víc, nebo bych měl nějaký ouše tlačítka. Dividend, jo. Já se těším na Xenonauty 2. New minigame, Zombotany 2, jdeme na to okamžitě. Yes, ty bláho, tady jsou i tyhle, jo. To jsou čtyřkový, co s tím, sakra? Tadle ten, já přemýšlím, v jakou chvíli se aktivuje. Asi budu potřebovat nějaký šílený oušit tlačítko na něj. Vypadá to, že budu potřebovat tohle. Jo, myslím, že posledně jsem to udělal, takže jsem dělal 3 pítry a hodně ořechů. Byla tady voda? Spíš ne. A potom... Oh shit, oh shit, oh shit. Uh,
A, takže tady bude. Sakra. Jo, ale já bych tady chtěl... chtěl bych tady hrábě, že? Aby mi to toho prvního dalo. Voda bude jenom na... to jsem neviděl. Pokud první útočný přijde na horní lineu, tak to rovnou můžu restartnout, protože s tím nic nedělal. Je to tady. Co krám to nechtěl. No tady by měly být repeatři. A pak asi takhle. Znáš ještě dál, abych tam mohl dát tyhle ty hny. No, taky není super. Ty bláho teda, to je těžký. Samozřejmě, kdybych tam měl ty hráby už od začátku, bylo by to mnohem jednodušší. Bum, ty pojď sem. Ty pojď sem. To přejede a potom budeme potřebovat. No jedno z toho už se zkušlo, to bych nedal. No. Dobrý, ten přejede oba. A jeden krytý trybon. Takže potřebuji další jdem ještě nahoře. On i střílí i... Pomoc! Teď to vypadá jakž takž stabilizované. Už ne. Bednu s RGB ventilátorem, musím se tím nějaký program vypnout. Záleží, co to je za ventilátor, některý to mají napevno zapnutý. To je velký hřech. Cože, ho to nedal? Začíná to vypadat slušně zase. Jako potřebuji strašně moc peněz. Vypadá slušně ta ekonomika. Makro vypadá dobře. A až budu 175, tak se nám tohle. Ty král, tady je tenhle. Ne,
štverné. O, sakra. Jak jsem to přežil? Tak, ty běž pryč. Máme maximální tohle a je dole mi bude chybět ještě jedna střela teda. Tak budu potřebovat lepší ořecha. Mě zajímá, jsem to upgradenul z malýho na velký. Ventilátory, který buď jsou ředitelný nebo ne. Takže jde o to, jestli z toho vede ještě jenom jeden drát a dejme tomu furt to svítí zeleně. Tak si zase moc nebude dělat. Nebude rád dělat. A nebo jestli... A nebo jestli... z toho vedou dva dráty a tím pádem ten druhý drát, když se někam zapojí, do základní desky zase záleží co za ventilátor, tak to je potom možný například softwarem webu. Cože, to dali úplně na celý. Jo. A to je zajímavý. Mě doplácávací. No, já bych řekl, že to vypadá slušně. Takže co, takže teď už začneme jenom takhle plně ořechama. Ekonomiku mám až. Jak oheň přes vodu jede. Tak a poslední ona. Je dobře. Zapasli na zájem. Šíleně moc těch peněz jsme získali za dnešek. New minigame. Walnut Bowling 2. To až se herní počet rozmyslíš, jestli v roce má ještě smysl combo AM4 DDR4. Tak smysl to má, potud, že to je levnější. Ale pokud jde o maximální výkon, tak to není to nejvýkonnější. Ryzen 5 není procesor. To je jako kdyby řekl, jo, a konkrétně tam chci mít TDI motor. Okay. Co znamená tohle ten velký ořech? Giant Walnut? Že by to přejel narovno? Možná, že to přejel narovno. Nice.
Ne, tím jsem chtěl říct, že Ryzen 5 nic neznamená. To je prostě... Koupil jsem si pečivo, jaký pečivo? Pšeniční. Tak jako něco se dozvěděl, ne že vůbec nic, ale... Stejně víš, že to je celý rohlík, chleba nebo nějaký sladký pečivo. Ryzen 5 je velmi obecný pojmenování nějaký třídy. Na čase vyzkoušet Giant Ball, na to co je. Já jsem ti odpověděl stejně konkrétně, jako ty jsi mi dal informace, takže ano, AM4 Ryzeny rozhodně, si Ryzen 5800X3D, což ano není Ryzen 5, ale to je jedno, tak to je úplně super procesor, ale vždycky záleží na rozpočtu, když budeš mít rozpočet 200 000, je blbost tam dávat AM4 platformu. Když budeš mít nízký rozpočet, určitě AM4 platforma je dobrá. Pauí. Elektra? Okay. A ah, sakra, dneska. Ježíš Maria. To byl fail. To H1, ne, pokládám, že to bude asi, nevím, jestli to skříň nebo chladič, to ne, musím říct, ani nevím, co to je. Je to skříň nebo vodní chladič.
Ne, nic moc, to muset před. To... a zdrojem. Tak s takovouhle kombinací opravdu nemám zkušenosti. To neznamená, že to je špatný, ale s tím zkušenosti. Jenom zdroj plus vodní chladič za... Zdroj plus vodní chladič. Ne, já jsem myslel doprčit. Jsem chtěl, jo. Zdroj plus vodní chladič za tuhletu cenu je... zvláštně levný. Takže k tomu ještě dostanete skříň navíc. Je z... možná hrozně výhodný, možná podezřelý. Nemám o tom více informací. Co to ještě není všecko? Puh, teda. Já jsem to blbě načasoval. Je! Takhle náročný to. Já to bych chtěl pohodit bombu pro střelce. Těsně před koncem, že teď se nesmím zamyslet a jak to hrozně failnout. Řekl bych, že tohle je zase taková ta typická věc. Dobrá vyrovnanost, dobrá vyváženost mezi strachem, že to nedám a tím, že to v pohodě dávám. To je to bombro. To je to taky bombro. Už je poslední vana, že? Nice. Pogo party. Takže co ještě furt nemáme? Tohleto, kde se musí vymýšlet, tak Pogo Party, doufám, že nebudu muset přemýšlet. Pogo Party, takže v obyčejný a poslední pogáč, jo. Takže tady zcela jistě bude nutný mít volnaty, tolnaty. A to je všecko? A to asi stačí.
Jo, ale je to na střeše, to znamená, že tady musím mít tohle, ne, tohle, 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 bez toho se nehraje. Tak, potom nám asi budu chtít tohle, ne, ještě tohle, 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 tohle. A potom nějaký ouset tlačítka. Jo, já jsem si měl koupit ty hrábě, co? Zajímavý. Jo, takhle, oni už jsou pogáči rovnou, jo. Zbláznili. Otázka, co s tím má, co? Já mám uranus, jo. Jo, takhle, tady není kurník damage. Herdek. No a... Sežralo celýho. Já, to vypadá, že to jde. Že to, to časování, ten časový rozptyl je distribuce časová je dostatečně velká. Tady by bylo dobrý mít těch orechů víc. Tak, to budeš tady. A přidáváme další. Damage. A jo, to což může dávat heavy artillery. Thank you.
dobra, první čtvrtina. Ale prvý ti pěší zombíci mi sežrali květináče. Klidně sežere. Tož se. Pogo, pogo, dobrý, tam jsme málo damage. Jedno velkýho damage. To je damage akorát, ale že v pohodě. Dobrý damage. To fakt už můžu kuchnout. Takže tady jsou dvě řady. Tady není vyspínátor, tady bych dělal melouna. Dá se vode. Takže tím mi to odemklo poslední hru. Doktor Zombos is Revenge. Že to vypadá, že to je zase závěrečná věc. Takže akorát tyhle ty dvě a potom to uzavřeme Zombosovým Revengem. Bobsled Bonanza. Takže je to s vodou. Já
Já nevím, čím to bude divný, jo. To asi budou strašně jezdit tyhle cty. Takže když to bude takhle, tak já podle mě potřebuju strašně moc. Jsem říkal ty spajky, že budu chtít, co? Kde to je? Shop. Nice. Hrábě, taky. Go back, když už jsem u toho, tak... takže mám spajky. Budu chtít světlo. Budu chtít threepeatry. Zpomalovače, threepeatry. Značně vodou. Vodu, světlo, zpomalovače, threepeatry. Oh shit. A tohle upgrade, a uvidím. Nemám toho moc na vodu. What? To tam nebylo. Vysavač si koup. Radši mi neraďte. Už jsem něco jiného, než jsem chtěl. Podle mě musím mít nějakých těch 225 na to, abych udělal nesmrtelný spike, jestli dobře chápu. To jsem se měl dát, nesmrtelný to nespal, že? Dobrý, vypadá to, že tohle to přežije. Tak, že potřebujeme další spike, no ale tady to nedáme tím spikem. Protože on by ho zničil, tohle to zničí, to už podle máme nějak vyzkoušený, ne? Takže tam musí být ten upgrade, já to doufám, že stihnu. Za prvé cooldown, za druhý peníze. Peníze máme, cooldown máme. Jo takhle, a ono mi to tady dokonce vyčistilo. Tak to je dobrý. Tohle to už mám vyzkoušený, ne? Tohle to dá samo o sobě. Takže jako potřebuji chili papričkou. To jsem si měl počkat, až tam někdo bude navíc. Chyba rozhoje chyba, že jo? To jsem měl vyčistit tady a bylo by. Tohle to nebylo chytrý. Ale tohle to by to mělo dát celý, si myslím. Ekonomiku a tím pádem to můžu dát mnohem víc. Počkat. Ne. Ne, já jsem nedával pozor. A tohle to mělo být na začátku. A ne takhle vepředu. To je jedno teďko. No takže musím restartovat ekonomiku, protože jsem nedával pozor. Právě tak. Pojď se, mě překvapuje, že to tady jako nestačilo. Při nějakých minulých to stačilo. Tohle by mělo stačit, jo. No, dobře, co s tím dám? To se zpomal. To vyřešíme jako. Normální zombíci přichází. Bych nejradši dělal threepeatry. A to by nějak mělo fungovat, si myslím.
přežil prvý. Tady hodně, hodně dávám pozor. Neměl napravo ten trn. Že by to přišlo o jeden trn, když to vezme auto? Možná. Že by to mělo trojnásobný damage. Každopádně tohle to bych chtěl odpapričkovat pryč. No to by mělo dát nějak v pohodě, ne? Ale já mám hodně peněz. A to asi něco bude fakt znamenat, že to tady ten nemá. Možná, že to znamená na tři použití a potom, potom to chcípne. Takže co s tím já třeba tohle, papričku, udělám takhle. A můžu zpátky nasadit tohle. No tohle pom taky bude potřeba, schválně se tady taky bude chybět jeden ten. Jo, chybí jeden ten. Takže to asi znamená, že to přežije třikrát. Jenom tady teda budu potřebovat ještě to odpapričkovat. Bum, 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 to třeba tady. A to pak. Počkat, jak to to chce? Bouchlo takhle. Brzo. Tam už bylo tohle. Aha, tady jsou dva trny. Co jsou dva trny? Jak to, že toto? Jak to, že tam přežilo? Jak to, že tam přežila? Přežil let? Hele, a najednou tam není. What? Možná, že tam bylo vygenerovaný, když už tam ty bobaři jeli. Tak dokud se ta animace nedodělá, tak to nemůžou odstranit. Není mi fakt úplně jasný, proč tyhle ty věci nemají ty uši komple. Dobrý, jsem to krásně vyčistil. Tam si neměl upgrade? Já tam jsem neměl upgrade. Ne, já koukám, že... To je chtěl být damage, nějaký další. Voda, voda, voda. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Co to vypadá v pohodě. Jo, ale fakt, že jsem tady o to přišel. Že to asi fakt vydrží jenom pár nějakých zásahů. Asi celkem dost, ale ne úplně nekonečně. No to vypadá mírně. Mírně nevábně. A to budu muset upgradenout, protože nám budu muset. Jo, ale to je už fakt, že už to mám internet. Škoda, upgrade. To je dobrý kol. Bráno, už je všechno, že? Nice. Tak, tohle a zombos a ano to. No a nevím, co to bude, že jo? Předpokládám, že půjdou rychleji než normálně. Je to zombie nebo zombie quake, že jo? Předpokládám, že to znamená, že půjdou rychle. Takže by to asi chtělo mít zpomalovače. Asi budu chtít vodu, tohle zpomalovače. Když tady vidím tohle, tak buď tohle, nebo tohle. Už jsou polvotři, tak asi by to chtělo tónaty. Dobře. Tohle. Oh shit. Pojdíme. Ale hrábe. Pane hrábě. Jo, to je to zrychlení celý. Vaše stěžka jsou čtyři. Čtyři útoční kola. Jsem myslel, že zombíci budou rychlí, ale ono je to celý zrychlený. Takže v zásadě není rozdíl. To jo, tady jako člověk, kdyby nevěděl, co dělá. Tak se dost neškrtne. Ještě přijde delfíně každou chvíli. Ekonomika hotová. Mohl bych začít stavět ty tónaty, Okay.
Málo chaotický. Kolik ještě? Ještě dlouho to. No. Větší damage output. Jsem ho ještě. Rychle se točím nad tím víc, nebo ne? Nebo je tam to jenom víc a víc a proto to nestíhám. Tak řekl, že jdem ještě tam dobré. Poslední. To bylo rychlý. Poslední, kube zombos, všecko mám. Zombos. Pomsta doktora zombose. Dole je problém, nahoře je problém. Co je to? Pobyč. Pojď takhle. Mraze. Jo, ale já nemám, jo, to mi přišlo mrazně. Za chvilku začne mlátit autem, že já podobný svinárny. Tady to s dveřma. To vypadá, že dveře mu jsou na nic. Protože to je vše s chorchem.
krabičku. Ty dva melouny ochránil. Sakram. To netrefil. To bylo poslední. Rozmlátí teplo. Ne! Ne z těch, co nepřijel mám. Rimona máme zpátky. Zmrazení je ideální, protože to znamená, že mu můžeme větší dobu dávat damage. Co je bylo hned, to dobrá. A ideální, že mu ještě furt můžeme dávat damage. Asi kdybych chtěl, jsem ho mohl zmrazit ještě. Ani nevím, že jsou plenderu zombí stři. Ale holce nedá nic dělat, prostě dělají hry tam, kde to vydělá. Se jim nedá mít za zlý. Wow. Takže nic moc. Cože mi také zašla? Takže je hrozně nesmutat. Já nemám truhlíky, jo. A taky nemám mrazáky. Truhlík bych měl, ale nemám mrazák. Třeba truhlíky stejně. Truhlík. Sem. Sem. Bum. To je jako super, jenom že já tady nemám truhlík, jo. Já jsem se netrefil. Tyko zase nemám oheň. Nevím, jestli jsem tu myšlenku dokončil, ale že to je celý nějaký
kde nejvíc vydělat. To by se mělo jít. Tady není dostatečná palebná síla. Málo kytiček. No, mobile, to je dobrý. Mrazem zase bych mohl nejvíc damage, ale je blbý, že nemám tu palebnou sílu. A pokud bude nahoře, jak je problém, abych musel dát květina. To mi hodně damage, prosím. Ještě jednou zmrát. Tak nebudu stavět, on zase asi rozmlátí. A už jsem blízko konce. To je dobrý. Rozmlátil, já to nějak obnovím. Slušný. Kameč. Se zmrazil. To bych ho sám už mohl dát. Mám tady dva mražáky. Tři mražáky, ještě mám další. Ještě jeden, to. Razor, pohledu. Dobrý závěr, co mám hrozně zbrat. Jenom jeden diamant za poražení největšího bossa. Achievement Beyond the Grave. Beat all 20 minigames. Ho, ho, ho. Takže minigames jsou hotový. Puzzle. To už jsou jenom endless věci. Takže když si někdy budu chtít něco dokazovat, tak můžu. Tohle mě baví, ten iZombie, to mě baví. A survival to necháme na někdy na příště, předpokládám, že to bude jako, že na vás bude chodit a další vlna, a další vlna, a další vlna. Takže to bude asi těžké. Takže mě asi teďko někdy příště bude čekat ten adventure mode, ho zahrát zase celý od jedničky do pětky. A to bude už mnohem těžší. A teďko, než se s váma rozloučím, hele, a on asi dospěje tohleto, a dostanu z toho dva diamanty. Než se s váma rozloučím, tak ještě dospěju tyhle si dva prevíty. To jo, měl bych si dát Insane Aquarium do wishlistu. A až bude stát zase nějaký 1-2 eura, tak si to koupím. Tak se zahráme. Video zastavit počítače? Plánuju video z upgradeu mýho počítače. Tak no. Řekl bych, že možná bude dávat smysl s tím počkat do vydání Ryzenu 7950X3D. Dost možná není upgrade, no. Takže teďka je to maximálně dospělý. Ještě tohleto. To ještě není maximálně dospělý, asi ještě není. Takže tohleto je v zásadě hotový. Koukám do shopu, co tam je dál. To nepotřebuju, to mám.
Tohle to mě bude zajímat, až najdu nějaký ty věci pro to. Tím se odemkne tohle a až nebudu mít s penězma co dělat, tak můžu začít růst ten strom a to mi bude dávat nějaký rady. Jinak 80 tisíc, až budu mít, tak budu mít 10. slot, to bude super. Jste mi říkal, abych si koupil tohle, já si to koupím, ať vás to neprovokuje. A jinak bych potom někdy třeba tyhle ty upgrady taky mohl nějak pořídit, uvidím, uvidím. Tohle to bude taky dobrý. Takže já běžu tady 30 tisíc, tady 80 tisíc a tady nějakých 30 a tohle to je potom zase nekonečno mi to sežere. Tak jo. Děkuji vám za pozornost. Jsme to dali úplně komplet, to jsem nečekal. A uvidím, jestli někdy budu mít náladu hrát tu adventuru po druhý. Tím, jak je to hodně podobný, tak bych řekl, že spíš nebudu mít, ale nemůžu to vyloučit, třeba ještě nějaký Plants vs. Zombies přijde. Když tak, v popisu videa na YouTube, tam bude celý playlist Plants vs. Zombies, tak když tak na to klikněte a uvidíte, jestli něco novější než tohle ten díl, nebo ne. Tak díky za pozornost a zatím.